Ní. Už jo. Jo, vážení přátelé, vážení kamarádi, vážení spoluobčané města Trutnova, nacházíme se momentálně na cyklostezce Houska. Je to nově vybudovaný okruh, který stál necelých 10 milionů, za spoluúčasti města 2 miliony. Cyklostezka má přibližně 2,3 km, převážně je v kopcovitém terénu, který si myslím, že rozhodně pro inline bruslaře není vhodný. Už vzhledem k tomu, že i ty sjezdy jsou poměrně nebezpečné, nepřehledné a je to poměrně i delší vzdálenost od centra. Rozhodně si ani nemyslím, že by se občané města Trutnova tudy měli dostávat do práce bezpečněji, nebo že by se měli bezpečněji dostávat do centra města, tak jak to uvádí důvodová zpráva policie. Dále si myslím, že je potřeba vzít taky v potaz, že šířka komunikace je 3 metry, tudíž v některých úsecích jsou absolutně nepřehledné terény, kde se může teoreticky objevit kterýkoliv bruslař nebo cyklista a může dojít k vážné kolizi a ty následky by určitě nebyly malé. Tak teďka bychom se asi na to šli trošku podívat. Zkusili bychom vám i ukázat, jak tyto situace můžou i vypadat v reálu, protože tady mám kolegu na kole. Dorazí nám ještě jeden kolega na bruslích, máme k dispozici 3 kamery, tedy uvidíte reálně skutečně to, jak ta situace vypadá z pohledu bruslaře i z toho pohledu toho cyklisty, který se blíží třeba do toho kopce. A dále bychom vám chtěli také ukázat, proč to pro tyto inlinisty není. Myslím si, že to není ani rozhodně pro cyklisty, protože skutečně krouží na okruhu 2,3 km, kde maximálně pojedete 10 minut, mně přijde naprosto úplně nesmyslný. A tento okruh, vzhledem tomu, že je v kopcovitém terénu, tak převážně určitě bude vyhovovat tréninku lyžařům, kteří i shodou okolností mají být při zahájení otevření cyklostezky Houska, které proběhne 16.10. od 2:30 za účasti pana Adamce a světe div se, asi to nebude ani náhoda, ale slavnostní zahájení proběhne opět za účasti lyžařů, kteří budou mít zde nějakou běžeckou túru, nevím, 2,3 km, jestli se mu dá říkat túra, jestli si dají 10 okruhů a bude z toho 23 km, těžko říci. Tak jdeme na to. Můžeš to pustit? Tak jsme právě na nejvyšším bodě celé cyklostezky, právě jsme potkali manželský pár, který byl evidentně spokojený a prohlásil, že na inline bruslích se určitě nikdy nepůjdou, protože sami předpokládali, že to asi nebude takový. Já teda jsem taky zvědavý, jaký to bude, až s kolegou teďka vyrazíme na tom kole proti sobě. Teďka vlastně se dáme z toho prvního kopce ve směru Hodinových Ručiček, když pojedeme. Tam je pouze jeden jediný takový větší kopec s pravou točivou prudkou zatáčkou. Ale znova jsme na začátku, protože tam prostě pokud někdo opravdu vyjde nebo vyjede, tak tam opravdu hrozí obrovský nebezpečí. My vám ukážeme teda 2 kopce, ty největší, a chtěli bychom vám ukázat, jak to vypadá bez brždění, protože já každou cyklostezku, která by měla být, jak to říct, bezpečná, tak určitě asi bez brždění. Na nic nechceme hrát, my jsme si jeli i ten první kopec vlastně v tom stoupání, jsme si jeli jakoby dolů k tomu stanovišti, kde se nám nejvíc asi celý okruhu líbila ta sedačka s tím slunečníčkem. To je opravdu hezký popelnice tady mají, hezký lavičky, ale opravdu ten sešup dolů tady, minimálně 30 km rychlost v hodině. Prudká levotočivá zatáčka. Rovně jít nemůžete, protože tam už má cyklostezka samozřejmě končí. Tak pán Bůh asi nad váma musí držet ochrannou ruku, protože tam pokud někdo vyjede z lesů a parků, tak jako nemáte šanci absolutně uhnout. My se teda teďka vydáme dál v tom směru Hodinových Ručiček, přijedeme k tomu prvnímu kopci a tam vám natočíme, jaký ty rychlosti asi přibližně dosahuje ten inliner a ten cyklista. A pak vám budeme demonstrovat v případě, že proti sobě pojedou, jak to tam bude vypadat a v jaký okamžik si jeden druhého všimneme. Tak teďka vám ukážeme, jak se tady krásně jezdí, jak nám to hezky ukázali Trutnovinky, jak pohodička, jazz. Já se domnívám, že ten úsek, který nám Trutnovinky odhalili, je jeden z těch nejvíc mírných. Ke všemu tam dochází k tomu efektu, že vzhledem k tomu, že vlastně cyklista v pohybu natáčí, v pohybu i bruslaře, tak to hrozně zkresluje. A my se teďka pustíme z toho kopce, který jsme vám slibovali. A uvidíte sami, jak je to, nebo není to sízné. Jdeme na to.
to přijde. Zatáčka, která se jeví, že se stáčí celá doleva, ale těsně na konci se uhýbá doprava. Je to pohoda, není to vůbec rychlý. Tak jak jste sami mohli vidět, je to docela sešup, opravdu to mastí dolů pěkně. To jsme vám teďka demonstrovali na ukázku, jaký ty rychlosti bez toho brždění dosahuje ten bruslař a ten cyklista. A teď vám ukážeme, jak to teda bude vypadat v případě, že se tyto dva lidé potkají v tom kopci před tou levotočovou, před tou pravotočovou zatáčkou. Tak teďka jdeme zkusit ten druhý kopec, který je v protisměru, hodilej kručiček, je vlastně na začátku té cyklostezky. Ten považuji za úplně dramaticky hrozný, protože esko, prudký sklon, prudká levotočivá, jak jsem říkal, rovně nemůžete, protože tam máte konec cyklostezky. Takže vám znovu ukážeme v tom pohybu toho bruslaře, kam až se dostává na hranici ty křižovatky, když se snaží uhnout teda doleva, protože logicky nikam nemůže. Tak tedy asi na závěr. Sjeli jsme si to 5krát v obou straně. Je to docela fuška, ty kopce fakt se člověk nadře. Kopce nebezpečný. Shodou okolností, když jsem sjížděl ten poslední kopec, tak na jedné té rovince se zatáčkou jsem narazil na rodinku 4člennou, na kterou asi kdybych nezavolal, tak už mohl být první průšvih. Zaplať pámu, že se tak nestalo. Doufám, že se nám podařilo trošku vám přiblížit, jak to na té cyklistice v reálu vypadá a že si nebudete dělat úsek na základě toho, co vám předloží Trutnovinky. A tímto bych chtěl vyzvat vedení města Trutnova, myslím konkrétně ti, kteří tvrdili, že se to bez problémů dá sjezd, ať nastoupí, nasadí kolečkové brusle a bez brždění nám předvedou, jak se to dá krásně a bezpečně sjet. To si myslím, že se na zastupitelstvu řeklo, že by to někteří sjeli. Já nevidím v tom problém, proč by to nesjeli, když jsem to sjel i já. Nebezpečné to přece není. A doufám, že rodiny s dětmi, kteří sem budou chtít jít, tak budou natolik soudní, že jim nenavlečou kolečkové brusle a budou dávat pozor na to, aby své děti měly zdravé a v pořádku, protože tady to je opravdu maximálně možná tak pro cyklisty, ale o těch pochybů, že by jich zde bylo nějak moc, protože ta cyklostezka je opravdu a vyloženě postavená pro lyžaře. Nikdy se tím nikdo pořádně netajil, vždy se to schovávalo pod rouškou ve prospěch široké veřejnosti. Já doufám, že jsme vám to tímto videem vyvrátili a pevně věřím, že to dáte dosti nahlas najevo a řeknete vedení městu, co si o tom myslíte. Děkuji vám za pozornost.